Takže čau lidičky, dneska uděláme reakci na reakci. OK. Takže jdeme na to. Tohle je ta nejdivnější animace italského brainrotu a pokud ji dokoukáš do konce, tak budeš brainrot. Co to je? Proč? Proč tam Domino's Pizza? To vypadá jak... Nevím kde, prostě někde u kavárny. Tančující brainrot. Ty lidi si toho ani nevšímají v okolí. Specialista, odkaz na originální video najdete dole v popisku. Vypadá to, že animace už nám začíná a je tady kapučina balerína, do který se Navíc to není ani... On to naopak říká a proč by se zamilovala do toho domu prostě. K čemu? Loval nějaký ten brouk, který má na hlavě chaloupku. Jo, to je pravda, počkat, a ona tam takhle podivně tančí, ale co tenhle? No, jde za ní. Ona netančí takhle. Ona skáče, ona netančí ani. Udin a ten se do ní podle mě asi chce taky Ne, ona se zamilovala asi do něho. No asi jo, ale vypadá to, že tenhle ten je pěkně naštvanej. No a jde ho odehnat, ale ten Udin. Co to je? Proč ho odkopl? To ani nešlo vidět. On ho odkopl úplně. No hezky, tak, ale no vypadá to, že on se asi pomstí. No, co? A takhle do něj mlátí baseballkou, ale s Udin to nic nedělá. On nám rozbil obrat. Ti nerozbili obrazovku. To je taková debilní reakce. Sovku! Jo, no vypadá to a co, oni už si teď asi dávají pusu. Asi jo, a tenhle ten je teda pěkně našlej a on volá tum. Prosím, neříkej mi, že to bude říkat Milánka. Tung Saurovi! Jo, no a vypadá to, že ten dokonce i hned přišel. No a teď mu asi řekli, že má jít zbít to Udin. Proč praštil kapučínu? No vypadá to, že to asi spletl, on nemyslel, aby něco udělal tý kapučínu. Oh my gosh, ty pokuta. Ty taková debilní brainrot a debilní reakce. Je, ale tomuhle. No asi jo a už ho... Co? Ale ten Udin se nevzdává a on odkopl oba dva? Oh. Ty Tung Saur je velký, ty by ho takhle rychle neodkopl ani. A oba dva tam úplně slítli. No to teda jo. A počkej, on má nějaký raketomet, nebo co to je? To nemůže být Já raketomet. vůbec nevím. No vypadá to fakt divně. No a co? Počkej, oni mají dítě. mají miminko? No. Počkej, Nana. Neříkej mi, že to miminko se zamiluje do něj. Do toho malého domečku. Já nevím, asi jo. No ale on se zamiloval teď do toho miminka a oni asi budou naštvaný, že jim sebral Co to je? to miminko. No vypadá to tak, úplně s ním utíká, no. Myslíš, že ho chytí? No. Ne, nechytí, protože on je malý, ale je rychlý. Já si myslím, že jo, když tam ten je totální namakanec Udin, takže by ho měl dohonit. No to je pravda. Ani takhle, to, že jsi namakanej, to neznamená to, že by tě dohonil. No tak uvidíme. No a on ho fakt miluje, tenhle ten je fakt divný, on je prostě závislý na kapučínách. Asi jo. Vypadá to, že se mu prostě líbí. No a on jí požádal o ruku a ona nechce, ona ho odmítla. No teda, tak teď bude extrémně smutnej, ale on teď přinesl kytici. No a ona se do něj už taky zamilovala. No teda, tak teď to možná skončí dobře, ale no tenhle ten je pěkně naštvaný. Ježiši, na co? Hej. No to teda jo a teď po něm hodili tu kytku a furt s ní utíká. A co? Tohle to je krokodýl, myslíš, že to nakonec bude bombardino krokodýlo? No, podle mě bez tak ano a teď nějaká ruka klikla na tu chaloupku a co se bude dít? No já vůbec nevím a co ona se teďko nachází, kde to je? No někde na polici a tam to vypadalo trošičku jak fizzy bonbony. Ježiši.
Nedělej furt reklamu na Fizzy bonbony. No, to by bylo skvělý, Víťo, a Fizzy bonbony mám tady u sebe. A kdybyste je chtěli vy, tak rozhodně Já to nechci. do té nejbližší večerky, anebo na stránku fizzyshop.cz. Jo, to je pravda a podívej, on se fakt proměnil, ten krokodýl v Bombardíla krokodýla. No a už tam úplně lítá. Jo, to je fakt hustý. Jítá. Teď tam nemá ani ten přívešek na tu bombu. Nebo co to je? Úplně někde v nějaký domácnosti, jako v A proč tam má ty kolečka? realitě. No, to je pravda. To prostředí mě docela překvapuje, ale co, ten se schovává? No, asi jo, on prostě spinká ve svý ponožce, Co je to za písničku zase? která je na posteli, někdo si ji asi zapomněl uklidit. No, asi jo. No, možná byste si neměli zapomínat poklízet ponožky, protože jinak tam budete mít Jak může střílet bomby? Když nemá nic. ten brainrot. No to jo, a co to má za zbraň, kde to vzal? To vůbec nevím, ale cože? On jde se střelit Bombardíla krokodýla. Wow, ale to jsou pořádný lasery. No to teda jo, ale vypadá to, že moc dobrou moušku teda nemá a ten Bombardílo krokodýlo mu to hned zničil. No, to teď. Když tam neměl nic, že by to zničilo, jenom to prostě tam udělal díru. Víďo, vůbec nevím, co bych dělal, kdybych přišel takhle do svého pokojičku a tam probíhaly takovýhle zápasy brainrotu. No, já bych se asi Chápeš, že tohle není brainrot? extrémně divil a potom bych to asi natočil na svůj telefon. No asi jo, to máš pravdu, to by bylo super a mělo by to i hodně zlídnutí. Jo, a jako asi tohle to má taky hodně zlídnutí, bez tak to je v Zlídnutí nemám vůbec. realitě, tam určitě nejsou žádný efekty. Jo, bez taky jo. No ale Víťo, teď to skoro vypadalo, že už ho dostal, ale co? On se jde zeptat nějakýho pána asi o pomoc. Cože, takže asi o nich ví někdo, že tam jsou? No a on jde vzít tuhle vodní pistoli a jde se střelit Bombardíla krokodýla. No, myslíš, že se mu to povede? Počkej, to není vodní Ježiši, tohle ne, to bys tam udělal klidně díry, tohle není realistický. pistole, to je laserová. Wow, no tak to jsou teda hnědý pecky, toho úplně rozdrtí. No to teda jo, a počkej, on vyletěl ven a tam je i nějaká vrána. No teda, tak tohle to bylo fakt vtipný a vypadá to, že se jde zase schovat. A je tam i kapučína balerína. Jo, oni se asi zase Oh my god, teď ona má úplně Milujou, skrivený jako obličej. tím. No asi jo, a co se to děje venku? Tak to fakt netuším, jak to, že najednou jsou takhle obrovské, jak to, že tam je Tung Tung Saur. No, tak to vůbec nevím, podívej se, jak je. Oh my god. Ty vole. To vůbec nevím, podívej se, jak je velký. A rozbil nám obrazovku a teď tady je asi zase jiná animace. No, asi jo. A co, on myslí na mekáč? No, asi má pěkný hlad. On si myslí, že asi v téhle krabici je mekač, kdyby radši myslel na Ježiši. Fizzy bonbony, ale on je tam Tung Tung Sahur. No teda, a co se bude dít? No, to nevím, ale vypadá to, že to je jenom postavička, že se to nehejbe. Ne, Víťo, nakonec se to Proč po něm jde? On předtím chtěl pomoct. hejbe. No a trošičku omrátil a totálně mu dává rány úplně rychle. No, Tung Sahur je extrémně silnej. No, to teda A proč je stejně silný jako Mandinun? jo, je to úplně nejvíc legendární brainrot, který snad existuje. Ježiš. To je pravda. A co, teď takhle bojujou na záchodě? Ale počkej, on tu chaloupku spláchl, ale nakonec se stejně dostal zase do té svý ponožky, kde je i Tung Tung. Bom. Ten mu dává pořádný rány. No to teda jo. Oni nejsou tak malí, aby si tam takhle Chudák, skočili. tenhle ten maličkej, ten ani vlastně nevíme, jak se jmenuje. No, to je pravda, ale do příště to rozhodně musíme zjistit, Víťo. No to teda jo, a tak prozatím mu To budeme není říkat Brainrot. třeba George. Jo, to je dobrý. No, tak jo, a co? Teď si to tam úplně užívá takhle. No, ale vypadá to, Tak že to bude je oplatit úplně skvělý dance. jeho vlastní metodu a bude ho mlátit pálkou taky. Jo, bum, no teda to jsou fakt pořádný rány, ale protože jak má tu helmu, tak to vydrží. A co, on ho Dobře, to tu helmu vytupci.
úplně odpálil takhle na obraz a pak spadl na zem. Wow, no a teď se asi dobře směje. No a počkej, kam to jde ten tung. On se jde nějak nasáknout vodou. Počkat, to jsem vůbec nevěděl, že tohle umí, on se totálně zvětšil. To je fakt jako kokotina. No, tak to jsem taky absolutně netušil, to umí jako všechen brainrot. No, já nevím, možná jo, anebo jenom ten, co je dřevěnej. No a co, podívej, co on si On je taky dřevěnej. vzal hlavu Stormtroopera a dokonce má i světelný meč. Wow, no teda, a co? On mu takhle usekl ruku. No tak to Tung už asi moc blátit nebude, když nemá ruku. No ale teď má tu druhou. A proč tam nechal tu pálku? Si svojí baseballkou. No, to asi ne. Takže to znamená, že vlastně vyhrál. Jo, Proč tančí? George to zvládl, tak to jsem zvědavý. A počkej, on je tam zase tenhle Udin-didin-dun. No a myslíš si, že je naštvaný? Ten si taky tančí, úplně mi připomíná doma. No, mě taky. A počkej, ten Tung se tam znovu vrátil, si taky To zatancoval. je taneční souboj, poho. Nic zvláštního. Asi se mu ta ruka dorostla. No, asi jo. Wow, teda, tak to jsem nečekal, tomu doroste docela rychle. A tady je ještě Bombardino Krokodilo a taky asi Já ale úplně party. Krokodilo. oslavuje, nebo co to je? No, tak možná se nakonec úplně všichni stali přáteli a teď spolu tam bydlí v tom baráku. Wow, no musím říct, že ten nakonec je fakt pěkný. Takže pokud vás stále Pravda, že hrozný. akce bavila, tak běžte dolů a klikněte Ne, na nebavila. Dislike. To by bylo pro dnešní video všecko. Když tak, můžu dělat na moji reakci? Ještě vlastně na video. Pokud teda chcete. Tak zatím čus.